Na zahradě Jarka Broky. Tak, dnes máme pátek, smutný den. Přijeli jsme se sem do Dvora Králové nad Labem rozloučit s naším principálem Vaškem Glazarem. A nepřijela jsem sama, je tu spoustu smutečných hostů a tady jeden můj kolega přímo z kabaretu. Já vás také zdravím, nazdár. Lejla! Slečna Lejla, nebo alias Roman. Alias Roman. Romane, co tomu říkáš? Jaký jsou to vzpomínky, když jsme začínali v kabaretu? Kolik je to? 22 let? 22 let zpátky. Prvně jsem stál na jevišti vlastně s Vaškem. Hele, to bylo prostě úžasné a byla to úžasná zkušenost a já teda Vaškovi jsem za tuto tu zkušenost velice vděčná, jo? Že jsem si mohla vyzkoušet prostě to herectví, jo? I když jsem nebyla žádná profesionálka, ale dělali jsme to vlastně srdíčkem. Je to pravda, jak se říká? Celým srdíčkem, jo, prostě. Já se omlouvám, já dneska jako jsem asi trošku na měko, protože i ta řeč, ta atmosféra dojela a jsem ráda, že jsem se tady zúčastnila posledního rozloučení. 100% Vašek se to zasloužil. A jak se říká, Vašek nás postavil. Jsi úžasný. Měj se a ať se ti tam nahoře daří a ať jsi tak veselý. Díky.